před tebou, jo. Ty vole. Co, dobrý? Já jsem šel na doraz, ty vole. Co? Jeď. Pojď.
Nech si rozestup, on jede pomalu. Je ta dvouvačka, jede parádně od spodu. Ale výhoda toho LCčka je ta lehká spojka. Možná jo, ale ta spojka mě líp seděla na tom LCčku. Teďka voda proběhla bez problému.